Asi jo, už jo. Takže, vítáme vás na pokusu číslo 1. Vyzkoušíme v praxi teorii našeho pana profesora Bartuňka. Takže, první část... nohy jako Nech to. První část je prázdný půl, který naplníme. Takže obě. Ano, naplníme. Po okraj, vrchovatě po okraj. To nejde přibližovat, když je tam ta kamera. Ne, nejde. Super. Vidíš nás obě? Jo. Takže až po okraj doplníme... tady máš to. Je to dobrý. Počkej, to... Nyní jdeme obyčejný kapesník, Obyčejný papírový kapes. který rozložíme. A namočíme. I nemusíme, já třeba nebudu namáčet si Já kapesník. budu. Tak se namáčet. Máme rovný čistý kapesník. Přiložíme na sklenici. A uhladíme. Musí to být úplně rovný. Ten buben. Počkej, to... A nyní dáváme Počkejte sklenici si. do ruky. Čukneme si a obrátíme je. No to je A úžasné. drží! Drží! Neuvěřitelné! Neuvěřitelné! Drží! Ano! No, dámy a pánové, ono to opravdu to- drží. Zkusíme. To je velmi neočekávané, ale drží to. A nyní tento nápad můžeme publikovat. Jeho zveřejnění bude stát pouhý 3000 eur. Hustý. Takže ojráč na stůl. Ano, a můžeme třeba i zaklepat a nic se nedělá. A můžeme to propíchnout. A to se udělá ta průser, no. A když to píchneme. No. Ano, a vidíte? Ona tam ta voda opravdu byla. Ano, opravdu tam ta voda byla. Je to neuvěřitelné. Opravdu voda byla. Dámy a pánové, je to neuvěřitelné, ale je to pravda. 2. Hokus pokus dámy. Vole, tatka. chytej kapesník. Bytka bude. Pojď tam lépi. Takže. To už je cenzura.